začal mít. Já už jsem vychlastala půlku krabice. Vlastně. Tak to jo. Luzka vychlastá. Chci mě. No tak dělej. Víc. Denis asi zase hraje, no jo, no. A hned Batiková na ty děláš video, ty kozo. No jo, no. Hezky, Báro, do toho. Hej, je to jasný, tak to skrutla návlija byla, he? A tu díru mezi to, to, to. Nedatáče, díru, Báro. Báro, no tak nic, no. Aj, aj, aj. Hlem. Báro, tady potřebuji vidět tvoje kalotky. To je otrvo, já se budu smát. Hlem. Je ti vidět prdel, Báro. Je to kousko do sebe, no. Tak to je špatně, jo. No, no, Bára jde zase chcát. Tvoje Báro, ty máš něco s ledvinama, ne, ty vole. Tady se špíče, tak se nedím. Nemusíte se cucat tady před kamerou zrovna. Něco kousko do stehna. Deniso, usměj se. Deniso, usměj se.